oni tam vedia, že tam... Oni tak si ho nové hodnú. Oni vedia, aby tu nie. To je obrovská dolina. Tam bys nic neviděl. A kde to je? Kam jdem teď? Tady, po červené. Tak jdeme? Jdeme pokračujíš mi. No však je o to bude celý asi, a to rozkudu výškudu. Tak, hore kopcom. Májový. Já jsem vám říkal kukačka, protože ta kukačka je skutečně skvrnitá. A tady je, tady mají, že je to májový. Ale je na evra.
On nemá ostření. Tak co tady vidíte? No, že bychom se podívali na ty kytky.